Šubrejka a dneska do Šubrejko z Minecraftu. Dneska tady máme poslední díl na TNT Simulator s Martinem. Ahoj. Se teďko připadám, že už začínáme možná ta ruka zpomalovat trošku. Není to jaký zvláštní? Máme mining fatigue. Tak to je pěkně naprv teda, no. Ale hele, už máme 75 tisíc, což je důkaz toho, že můžeme jít do další zóny. Takže počkej, rovnou to tak koupím. Koupil to teda jenom mě, hele. Koupil to jenom tobě? Já si to koupím taky. Paráda, tak jo, jdeme se to vrhnout. Jsme teda v nový zóně, což mu dá teda takováhle. OK, zajímavá vesnička, dobře. Já si vezmu tady barák a dám si rovnou i magnet, jo. Ty kráso. Já beru tady ty ledové věci. Jakože, Martine, proč mám 140 tisíc? Co? Já jsem zničil celý barák. Moment, proč nedostávám prachy? Vůbec? Až teď dostávám prachy. No já jsem právě... Počkej, ty mi to vše dobereš, ne? Já měl magnet právě. Já jsem si říkal, proč dostávám tolik prachů. Dobře, tak si ho můžeš zapnout. Ty mi to všechno kradeš a já jsem se taknutej v díře. Můžeš teďko si ho zapnout ty a já jdu už pryč teďko. Zapni si magnet. Jo, počkej, ne, já se musím portnout na tebe, protože já jsem byl staknutej. Okej, okay. No já se rovnou kouknout, ty si tam zapíneš to, magnet a fakt jako teďko tam dostaneš, já ti dám reset rovnou, jo. Jo, dej mi tam reset, dík. Běž do toho baráku, tam dostaneš prachu jak hovado. Tak já už rovnou koupím teda nový TNTčko, to je za 100 táců. Diamantový TNTčko, doufám, že už teda konečně nebudou žádný blesky a rovnou půjdu kupovat nějakýho peta. Pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude, dejme tomu třeba, mám luck rovnou na začátek, když tady bude třeba 800 likeů, bude to paráda. Dobře, tak já už rovnou koupím další, hej, já to kašu, prostě koupím, co to je. Run, ale jsem to... Trošku jako nechápu, co to je, jo, dobře, no. Takhle, co bude ještě za dalších 30? To bude fly. Hele, já mám všechny, kámo. Za kolik je teda to? To? Za 30. Za 30? Za 30 poslední, dobře. Já mám úplně všechno, Počkej, tak ty jsem zvědavý teda... Dobře, Martin má teda taky luck. Jo, to je nějaký orb, OK. Dobře. Co bude dalšího? Co máš? Orb. Dobře, Martin má po druhé orb. Fly. A ještě máš, už nemáš peníze. Škoda. Už nemám prachy, takže já musím teď počkat. Jo, počkej, a uvidíme, jaký teda je to diamantový TNTčka. Já jsem si koupil ty diamantový. Hele, počkej. Jo, počkej, tak to ti vypnu ten. OK. To je... Prostě... Počkej, a proč to? Vidíš, jak to furt ještě jakoby... Ano, vidím. To je docela, moc to laglo podle mě nějak. No tak to bylo zvláštní, dobře, no tak jo, takže diamantový TNTčko vypadá jako celkem zajímavě, ne, že ne? Dělá to docela jako velký boom. Jako hodně velký boom vidím. Vidím velký špatný. Tak já si jdu koupit poslední vejce snad. Okej, kup ho. Já mezi tím tady zkouším furt neustále tohoto. Tak, není to poslední vejce. Jako vážně. Fly. Hej, Martin má dneska nějakou smůlu na ty vajca. Ačkej, jinak... můžu odpálit ty hory? Asi ne, co? Takových... Hory bloků. Nemůžu odpálit, škoda. Ne? Hory nejde odpálit. Já jsem je odbouchával, koukej. Aha! Proto jsem nezískával ty žádný věci z toho. Já jsem si vždycky říkal, proč to nejde. Nevadí. Hele, tak já jdu na barák. Uděláme to jednoduše, jeden vždycky bude vepředu a druhý bude vzadu, protože ono to pak jakoby prostě bere ty věci, chápeme se, no. Ty bloky to bere, no. Ty krása takových peněz. No Martin má najednou 140 tisíc, to fakt celý barák zničí, že máš takových prachů, to je hrozný. Právě. To je úplně paráda. Tak. To taky vezmem. Ty, wow. OK, mě vlastně teďko stačí si ušetřit 500 táců a mám na nový TNTčko. A vlastně, ty už máš jakoby ty pety nebo ne?
Já právě, že nemám ty pety. Já bych se teďko říkal, jako jestli máš ještě všechny nebo ne. Hele, hodím reset. Já si vyletím a půjdu si nakoupit to vejce, snad. Dobře. Pojď! Kubo. Pojď. Tady. Tady dáme TNTčko. Jo, já mám všechno. O, paráda. Dobrý, přestane to už bouchat? Dobrý, už to přestal bouchat. Za kolik je teda ta diamantový za 100? Tak dobrý, koupím. Jo, dej si za 100 a já si koupím tohleto za 500 táců. Rainbow TNT, ty kráso. Jdem na to. Na tohle jsem strašně zvědavej, kolik jako budu z toho dostávat peněz. Nebo hlavně, ne že peněz, ale jak to bude vypadat, když to vybouchne. Proč mám jedno FPS, Martine? Co se děje? Nevím. Taky ti to laglo? Jo. Já se bojím, jestli to není to Rainbow TNT, hele. Aha, už mám neodpovídá. Počkej. Aha. Už se to vrátilo, ale furt nemůžu hejbat vůbec ničím, dobře, takže furt nemáme ani jedno FPS, lidi, jo. Nevím, hele, kolik jsi tam dal TNTček, ty? Já jsem dodal tak 5 těch diamantových. Ježiš, tak to možná bude ti. A víš, že jsme na začátek lidi říkali, že nesmíme dávat víc TNTček než tak 3-4, jo? Já jsem zkusil, no, já vím, že ty, u těch lightning to nebyl problém, no, ale u těch diamantových, no. No, to už trošku problém je. Dobrý, no, tak v tom případě teďko najdí, co nám zbývá, tak jakože asi to vypnout a znova zaprout, protože jo, TNTčka to prostě zabugovali. Lidi, řeknu vám to jednoduše, měli jsme tady backup, jo, jak říkal Martin, že prostě se nám vrátili věci zpátky, já mám diamantový TNTčko jakože nejlepší. A nechci říkat, já nemůžu lítat, jo, a teďko jsem tady dvakrát kliknul na to vajco a Martine, pojď se podívat, co se nám stalo. Je to taková hezká věc, ty budeš vědět jaká. Ne. Jo, prostě ne. Vajco zmizelo, paráda, kdo by si to jako nepřál, jako super. Ale aspoň máme všechny pety. To je pravda zase, no, jako mi traštuje, že... Ale nemůžeš lítat, to je hodně blbý. Právě no, mi to celkem jako štuje, že nemůžu lítat z toho důvodu, že... Že... Jakoby prostě se nemůžete dostat prostě nikam nahoru, jo. Když tam prostě třeba potřebujete tamhle nahoru, což je docela tý naprd, no ale... Ale jako obejdu se bez toho, jo, co si budem. Martine, jdu to zkusit, jo. Kupuju to Rainbow TNT. A jestli to... Jo, radši si vypínám magnet. Jo, já taky vypínám magnet, radši, jo. Dal jsem reset. A jdem to vyzkoušet, jo. Tak schválně, 3, 2, 1. Prosím, nelagni se znova. Ne? Tak to fakt byly ty Martinovi. To byly ty Martinovi TNTčka, kolik jich tam měl. Ups! Bože, dobrý, no tak hele, Rainbow TNT vypadá celkem fajn. Vydělává to teda jako hromadu peněz, teda musím se přiznat. Což je jako parádička, kdo by si jako stěžoval, že jo? Tak. Možná bych zkusil, hele, nechci zkusit jednu věc, jo. Co zkusit? Že bychom hodili... Ne, proč zrovna musíte jít na začátku to bouchat jak magor? Přestáň. Martine, nechoď na začátek. Ty si děláš fakt legraci. Ono to nejde vypnout. To si děláte legraci, že tohle to nejde vypnout, lidi. Proč? A pro info, myslím si, že jsem asi rozbil bariéru. Že to chceš zkusit? No, já chtěl zkusit to, že jako chci zničit jo, celý baráku. Barák. Celý barák, že bych chtěl zničit, víš? Dobrý. To bylo easy. No a bylo to? Ne. Jenom ten začátek zase buguje. To je fakt jako zábava, no. Ale tak víš co, reset tlačítko aspoň funguje, což je dobrý. Přesně tak. Díky bohu za to aspoň.
No dobrý, tak teda vyděláme nějaký prachy, měli bychom teda vydělat teďko ve finále teda milion, nebo aspoň jeden z nás teda. A ten, kdo dosáhne milionu, tak teda vyhrál úplně, už se to resetlo. Už je to v pohodě, jinak ale... Ale já myslím, že asi vím, kdo vyhraje. No dobře, no, ježiš. Ale pojď se kouknu na začátek, hele. Tak zmizela bariéra, já jsem ji zničil kompletně. Jo, ta tam nebyla ani předtím. Aha, a tak to je divný, protože já jsem získal právě ty bariérové bloky, víš. Jo, takhle, ty jsi získal z toho. No, tady nějaký ty framey prostě z toho, z jakého to je modu? Blockcraft nějaký prostě, no. Ne, nepouchej, dobrý, fuj, jo, to se lekl. Tak, 500 táců, já si koupím taky rainbow. Okej, okay, já mám 600 už, takže za chviličku, už jen chvilka a máme to. Dobrý, další bloky, dáme reset rovnou zase. Aha, já mám taky ty. No já koukám, že tady na tom začátku, jako taky tady to jako je tady nějak zblblutý UT, vidíš to? Boha. No dobře, no, tak já jdu dozadu. Já jsem zvědavý, co udělá jedno TNTčko s tím barákem, schválně, hele. Martine, jedno TNTčko no. S barákem, jo? Pěkný. Paráda celkem, jako. Užívám. Dobrý, okej. Okay. Takže, no už necelých 100 táců a lidi, je to doma. Je to doma. Pojď, zlič to. Martine, kolik jste no. TNTček tam dal? Já jsem tam dal 2. Já jenom, že mám jedno FPSko a ani to ne. Já taky. Proč já se? No. Ale pojď. Pojď. No, já mám taky blbej dojem, že nebude tam spíš možná tolik bloků, že to už ani nestíhá. To je taky možnost. Jo, neodpovídá. No. Ale jako nežené, jak koukám, tak tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 TNTček, jo, ve vzduchu. A to je jenom jedna strana. A to je ale můj problém, no. Ježiši, Maria. Bože můj, proč? Já se snažím koukat jako dolů na zem, jo. Pokouším se třeba jako třeba to fungovat bude, když dáme jako, že se... Ne. Ok, no. Tak to uděláme jednoduše zase, no tak to zase resetujeme. Asi tak. Tady jsme zpátky, konečně, no nevím Martine, Martin chtěl dát reset. Je to potřeba? Dal reset. Je potřeba dát reset. Protože, jo, počkej, 50 táců už mi chybí jenom. Všem, no, ani ne, no dobře. Uděláme to jednoduše. Nejjednodušší způsob. Asi tak. Jinak lidi pro info už můžu lítat. Nově tečko díky zase tady tomu resetu. Trošku jako nechápu. Hej, proč nemám na sobě korunu? Ne. Ne. Oh. Ne. Počkej. Vyřeší to? Ale nechceš bloky! Nechceš! A já jdu tam tu, mě se tam lagovalo jako vado. Ach, bože můj, já myslím, že tady to můžeme ukončit, protože ty krása toho začíná být jako fakt jako... Ale pojď si, hele, Ventilim, aktivuj si magneta, pojď sem. No. Jsi jak srandu těch bloků. Proto jsem jich měl u sebe tolik. Těhle těch, že jo, těch frameů. Ježišmarja. Dobrý lidi, já to tady fakt učím. Doufám, že vám líbilo, použijete like. My se uvidíme příště, když udělá nějaký do dalšího simulátoru, který nebude rozbitý takhle. S těma TNTčkama. Nebo spíš takhle, pokud ho my nerozbijem, že jo, s těma TNTčkama nebo něčím jiným. No a bude to zajímavý. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj. Ne. Děkuji ti, Martine, právě mi zase crashnul Minecraft.